Ještě bohužel ne, Šmoulinko. Nejpatek musíme ještě vyčistit ten Gargamelův rybník. Říkáš, Koumáku, neodpočineme si trochu? Krásně, vždyť je to stejně jedno. Jejda, Koumáku, nezloub se, že tě tačka nepožádal o pomoc. Víte, jako není to blbý, že se na to dívám, že? Jak tu zuženku? Víči. No jasně, Koumáku, my jsme perfektní dvojka, ne? Proč jen to víš? Šmouličku, co to máš? To je Gargamel. Jirda, co se mu to stalo? Zakáže ty modrý trumberíne, co jsi smyslel? Tuhle strašnou krbu dokáže převrátit jedině tatka šmoula. Prosím vás, dovedzte mě k němu. Tak to je přesně to, co mám úmysl udělat. Tatka šmoula nemůže přehlížet talentovaného šmoulu, který zajal Gargamela. Když se tatka šmoula vrátí, zůstane Gargamel ve šmoulíčkově nesmí. Nech ty sušenky. Ano, šmoulí. Doufám, že to znečištění nikomu neublížilo. Nevídáme, to je nevídáme. Ale je to tak, šmoulo. Vlastně se prosím pomoct mi, ty moje jediná naděje. Ale nejdřív, tačko šmoulo, když mi dovolíš, pronesu svou vítěznou řeč. Je to po druhém, Houma. Nevím. Můžeš si za to sám, Gargamel. To máš za to, že jsi nedal zákonu vlastní přírody. Tak šmoulo, prosím, už se to nebude nikdy opakovat. Jen mi prosím tě vrať mojí normální velikost. Tak šmoulo, měli bychom tomu ubohému tvorovi pomoct. No tak dobře, Gargamel. Ale nejste tak hloupí, abych tě vrátil do normální velikosti, dokud jsi u nás. Oui, jako šmoulo, to by bylo hloupé. Odveďte Gargamela hluboko do lesa. Nikomu z nás neuškodí. Jak ti můžu pomoct, tačko šmoulo? Já? Postarejte s Mešikou o šmoulička. To ne, už zase. No jo, tačka šmoula vždycky říká. Mešiko, ty buď sticha. Ne, tohle tačka šmoula nikdy neříká. Co říkáš ty? Smilujte se, nevesta. Počkej s tím, až se jim konfutě. Co takhle si byste začali? Pozor, Gargameli. Zadrž dech. Pojďte, doufám, že jsme ho nepřišli. Tak se na to podíváme, no, tak to. Nic se nestalo, jsem pořád stejnej. Tak je ten čarodějnický dedouku, tvoje protilátka je propadá. Já se to říká, nikdy se nebyl k ničemu modro, děcku. To od tebe nebylo lepší, Gargo, ne? Nevídáme. Zvednul jsem se do velikosti brouka. Obávám se, že s tím je protilátka nepomůže, Gargameli. Tak šmoulo, to už se jako nikdy nezvětší. No, zdá se, že se sprchneš pokaždé, když uděláš něco špatného. Kdybys udělal něco dobrého, Gargameli,